Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Král Arduš. Minule jsme tady skončili tím, že jsme vybojovali bitvu příběhovou, která nám dala nějaký ten artefakt, peníze a zlikvidovali jsme tady armádu Unseelie, která tady kradla lidské děti. No a teď tady řešíme problém, že bojujeme proti králi Caedrynovi. No a ten má poměrně hodně vojáků, má docela velké území a potom ještě tady máme problém s tím, že dole ten Wessex tady trošku taky hrozí válkou, pokud nějak nevyřeším tady ty diplomatické jednání. Takže já teď chci zkusit zaútočit sem a potom další tak bych zkusil jít sem dolů a tady vyřešit nějak tu diplomaci, jestli to teda nějak půjde. Což uvidíme, doufám, že jo, jinak bude mít problém, protože válčit s jedním tady dole a s velkým druhým tady nahoře, tak jako bychom byli úplně v nádherných kleštích tady. Ta naše provincie s tou bájnou pevností Camelotem by byly úplně jinde, než kde mám zbytek té říše. Takže tady bych to asi nějak ještě ubránil, ale tady to je problém, jak je úplně někde jinde. Tady mě by se spíš hodilo zabrat ten Wessex, než útočit sem, no ale co se dá dělat, prostě tyhle nám vyhlásili válku, takže nemám moc na výběr. Takže první, co jdeme dělat, jdeme bojovat tedy sem. A uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že teda dobře. Samozřejmě, ale jeden nikdy neví. Já pořádně nevím, co on tam má. Má tam... Vidíte tady, on má stejný hrdiny jako já, protože tady to je prostě křesťanský hrdina. Je teda pravda, že on ten princ Brandlis je tady z té provincie, takže tady jsou prostě hrdinové, kteří vypadají stejně, mají stejnou zbroj. To by se tím dalo asi vysvětlit, ale prostě tady ten model není unikátní jako tady ty ostatní modely, takže... Je to takový jako slabší rytíř, ale furt je to jako docela v pohodě ještě. Hlavně mě se to zbroj docela dost líbí, takže mi to tolik nevadí jako třeba u těch, co mám v té druhé armádě. A jinak k těm hrdinům, tak tenhle má zase klasicky ten splash. Ten druhý má taky splash, takže na jakékoliv z nich bude fajn to zamražení, pokud to dokážu trefit. Potom mají syny mistrů luku. To je speciální walesský typ lučišníků, které dostanete, když dobijete to vlevo. Nebo když dobijete Wales zkrátka. Je to, myslím, že nejlepší lučišnická jednotka ve hře. Na dálku. Možná, že ty mistrové luku jsou lepší, co si tam můžete vyzkoumat. Těžko říct. Každopádně je to dost na podobné úrovni. Je to lepší než loupeživá čelátka, co se týče střelby. Akorát jsou strašně špatný na boj. Na blízko a mají špatnou výdrž. Ale jsou strašně silní ve střelbě. Mají zvýšení magické odolnosti. Jsou fakt nepříjemný. Takže tohle bude kvůli tomu docela těžký. Na druhou stranu já mám docela dost jízdy a kouzel. Já to prostě nějak rozsekám. To nebude problém. Mají nějaký kopí, to zase rozsekám tou svojí pěchotou. Má jenom dvě jednotky těžké pěchoty, kde teda nejhorší jsou ty hrdinové. Ale tohle by neměl být problém, ani si nemyslím, že tu budeme mít nějaké velké ztráty. Dáme hory bílého koně, má to jenom 4 body, takže to bude docela snadné na ovládání. Můžeme vidět zase další ilustraci, těch ilustrací je tam fakt docela hodně, řekl bych, že několik desítek. Myslím si, že jsou taky v bonusech, pokud se koupíte minimálně na Steamu, tak tam prostě máte někde kategorii bonusů a tam je jednak ta kronika, jak už jsem říkal, potom tady ty ilustrace, tam možná i soundtrack a ještě asi nějaké další věci, skici různých hrdinů a takhle. Je tam třeba různě vidět u nějakých hrdinů, že původně měly vypadat trošku jinak, nebo že tam mají třeba helmu, kterou ve výsledku nedostali a tak různě, takže je zajímavé si to tam projet. Každopádně tady ta mapa tu mám docela rád, ona je hodně jednoduchá. Ne, že bych měl vyloženě rád kvůli tomu, že je jednoduchá, ale za chvíli uvidíte, proč ji mám rád. Tady si vezmu klasicky pešáky doprava, vy můžete buď jít skrz ten les nebo se stáhnout, já to budu hrát spíš defenzivněji. Uvidíme, jak moc mi to bude vycházet. Jízdu si hodím sem, tyhle klasicky tamhle a lehkou jízdu někam sem. Proč jsem to rozdělil takhle, protože tady u těch dračích kostí on má jenom jeden oddíl, ten já můžu nádherně přejet svojí jízdou, to by neměl být problém. Svoje pěšáky si chci stáhnout asi sem. No, uvidíme, jak moc se bude hejbat. Já jsem svoji jízdu původně chtěl postat sem dolů, protože já myslím, že on bude namačkaný na tomhle bodu, on je víc dole, takže v tom případě se musíme zajistit proti tomu a já pojedu na ten kromlech, každý si obsadíme dva body.
Přičemž pokud to půjde, tak já mu tady ten jeho bod za chvíli zlikviduju. Já pojedu lesem, protože kdybych nejel lesem, tak ty moji vojáci jsou vidět a on po nich půjde, když budou v lese, tak on by na ně se neměl soustředit, neměl by se jich všímat. A já tady můžu nádherně proklouznout, jakoby zadarmo. Tady mám tady to kouzlo, vidíme, že za chvíli už jsem na něm. Já bych ho mohl hodit už teď na ty hromodlaky, což asi jaký udělám. Jsou docela silný, ať se jich zbavíme, další už půjdou na ty lučišníky. No a vidíte, že on tady zůstává, on nejede dál. Takže já toho musím využít, nebo respektive přizpůsobit se a půjdu bojovat do toho lesa. Což samozřejmě není úplně ideální, na druhou stranu já mám křižáky. Mám tu jenom dvě jednotky těžké pěchoty, to jsou tyhle. Mornoši, to je tak napůl lehká pěchota. Protože to je rychlejší než těžká pěchota, tak, takže ty v lese by snad měly být taky v pohodě. Takže já nebudu mít problém prostě se přizpůsobit boji v lese, aspoň tam třeba trošku znegujem ty jeho luky, dobrý. Ale on možná, že půjde mimo ten les, no uvidíme, on je tak jako na kraji toho lesa. Já už mám znova žár dračí zuřivosti, tady jsou normální lučišníci, na ty se mi to moc házet nechce. Kolikrát já to ještě můžu hodit, mám 65, můžu hodit dvakrát ten spell. Já bych si ho radši zatím nechal, uvidíme co se bude dít dál, ale zatím se ho nechám. Tady ty vojáky mám trošku zaseklý, jasně já jsem chtěl vzít tohle, ale zbytečně jsem se tady zdržel moc. Ale tak nevadí no. Teď teda už do toho lesa bych byl schovaný. Mimo jiné teda tu jízdu už máme tady připravenou, já zase pořád jedu v tom lese. On je, jelikož je v tom lese asi něčím taky, tak mě může objevit, což bude trošku problém. Ale to mě zatím ještě netrápí, zatím čekám, jestli on tady vyleze něčím zajímavějším než těma velskýma lučišníkama. Jo, tady něco běží, no, tak podpalíme i ty velský lučišníky, zabili jsme jich docela dost. Tady už teda jedu směrem k těm rytířům tamhle, tady je problém, že on by mě mohl začít teď střílet dozad, což asi začne. Já tady ještě zdaleka nemám připravený samozřejmě svoje vojáky. Jdu v tom lese, abych měl bonus přepadu z lesa a potom, aby on mě pořádně neviděl. Svoje vraný nájezdníky, který mám tady nahoře, si pošlu také dolů, potom se zkusím dostat na ten jejich bod, abych ho ideálně zbavil všech strategických bodů. To by mi mohlo dost usnadnit tady. Tak já jsem, no vypadá to, že jsem přišel ten bonus z toho lesa. Jsem to asi, protože jsem to moc dlouho stál na místě, těžko říct. No nevadí. Jo, už se mi aktivuje, jak vyjíždím ven. Aspoň na jedné jednotce. Já na tom Geretovi mám ještě to ten zápal. Teď je otázka, já to můžu tady podpálit už asi normálně balinem, takže podpálím jedny ty syny, vidíte, uhořil jich jenom 7, protože mají zvýšenou právě tu výdržnost proti magii. Proč jsem tam nepoužil ten druhý spell, protože já to bych chtěl použít tady, já tady nemám to zamražení soupeřů, takže to tady podpálíme, abych to měl jednodušší. Tady bude samozřejmě problém s tím, že on bude mít ten plošný útok, takže já se na chybu muset stáhnout, ale co teď dělám je, že dělám takové to klasické, že vy tu jízdu netargetujete na soupeře, ale targetujete to za soupeře a on ve chvíli, kdy na vás naběhne, tak vy projedete skrz, za chvíli to uvidíte, pokud to aspoň jedno z toho dobře trefím. Mezi tím už se samozřejmě musím starat o ten souboj tady, protože oni už jsou na range mých lučišníků, takže začínám střílet, jinak běžím normálně dopředu. Já ve chvíli, kdy uvidím, že on má výhodu z lučišníku, hodím bouřku. To zhorší těžkou pěchotu a lučišníky i těžkou jízdu teda, takže samozřejmě trošičku i kontraproduktivní. Jinak já tady můžu něco zamrazit, to zamrazím potom jejich hrdinu, až na to přijde čas. Můžu asi rovnou zahájit palbu, proč ne? Tak, mezi tím pěšáky posouvám dopředu, teď se dokouknu, co se tam děje s tou jízdou. Jo, mě tady asi střílí na ty vraní jezdce, což jsem si nevšiml úplně. No možná ne, teď se nejsem úplně jistý. To je asi jedno. Jak tady vypadá ta jízda? Tady už bude střetnutí. Koukejte, já mám maximální tu modrou čáru, koukejte na těch vojáky, jak odpadnou, vidíte? Úplně to rozjelo. Kdybych do ní dal jenom čář, tak to není nikdy jako efektivní. Tohle je dost velký rozdíl oproti totlovorům. Tam myslím, že když kliknete takhle za to, tak ty vojáci tam jako jedou a nic moc nedělají. Tam vyloženě chcete kliknout do toho, aby do nich najeli. Tady je lepší to udělat takhle. Takže já už tady rovnou do souboje. Teď by bylo fajn tady chytit toho hrdinu a zabít přímo toho hrdinu, protože ten je tady sám. Já bych ho tady mohl strašně jednoduše zabít bez těch vojáků, jestli se mi ho povede chytit. Ale on se mi nechce zatargetovat. Víte, že se tak nějak jako divně zabugoval, oddělil od těch vojáků. No co se dá dělat, tak zabijem ten zbytek zatím. Rozhodně hodíme buff. Vidíte, že já tady mám znova ten žár dračí zuřivosti. Ale já s tím už určitě nedosáhnu sem. Ne, a tam už to používat nechci, protože tam už to tak nepotřebuju. Takže jdeme teď tady,
Ještě nejsem, myslím, moc pod jejich palbou, jo, trošku možná, no. Tak on si zlepšil šípy, v tom případě okamžitě dávám bouřku a jeho lučišníci skončili. On má teda, myslím, na jednom z těch hrdinů spell, že může udělat sluníčko a tím tady to zneguje, takže já nevím, který z těch hrdinů to je, za předpokladu, že by to byl tenhle. Tak já udělám to, že hodím na ně tu tíživou kletbu. A on teď nebude nic moc dělat. Tak teď ať už má cokoliv, tak nic kástit nebude. Vidíte, že ten druhý zakástil spell na splash damage, takže já se jdu mrknout, co se tam děje, abych tady zbytečně to neschytal moc. On teda tady bojuje 1v1 proti jezdcovi, takže toho asi zabije, ale jinak tu armádu by mi sekat neměl, protože to je úplně někde jinde, než kde je on. To je poměrně dobře, tak ať mu to zatím vyprchá. Má to na 40 sekund. To není zase tak málo, ale to se dá vydržet. Já mezi tím tady můžu použít zase spely u Balina na to, abych tady něco trošku zlikvidoval. Otázkou je teda, co chci vlastně likvidovat, protože... No už toho tady moc není, jak třeba ty syny mistrů luku, no zabilo jich to asi 9, lepší než nic. Máme tady tu vraní jízdu, tu pošleme, ať zabere ten zadní bod. No teď je to ideální, protože já mám prostě lehkou pěchotu, tý bouřka nevadí tolik jak těžký pěchotě. On má taky hodně lehkou pěchotu teda. Akorát já mám lepší, protože on má domobranu, já mám křižáky. Tady mám strašně málo těch křižáků. A nemají tam pořádně support, to je trošku problém. Sir Balan je tady trošičku, Balin teda je hodně vzadu. Tak já to tady jako začnu ten souboj, ale musím tam poslat posilu, jinak samozřejmě tady bych to strašně schytal. Tady už se na sebe snažím navázat další jejich síly, jak mi udělám štítový hradby, tak to je hodně dobrý. Tam máte první řada, získá velmi vysoký bonus k obraně a v boji zblízka, takže absolutně ideální proti tady těm relativně slabým jednotkám obzvlášť. Tady na mě nabíhá jízda, proti tomu není ta štítová hradba zase tak dobrá, ale já bohužel tady nemám úplně možnost nějak jako nejlíp seřadit, protože jak mám tu těžkou pěchotu nějakou, tak tady je hodně pomalá. Víte, že ty mornoši tady pak hodně ztrácí. Jinak já jdu zase pálit, nebudu pálit kopiníky, já tu jízdu vůbec nemám. Furt se snažím střet, ničit ty lučišníky, protože mi je jasný, že jakmile skončí ta bouřka, tak budu mít problém. Já už teda trošku mám problém. Jo jasně, já jak jsem vběhnul k tomuhle bodu, jak mi to krátí na polovinu tu manu, kterou stojí ty spely. Takže já si teď tady můžu na tom Garrettovi buď oheň, což jako ten vyloženě nepotřebuju, nebo tady zakástím oko dračího ducha, čímž já pro sebe jsem zrušil teď tu bouřku a můžu využít svých lučišníků, takže já mu rozstřím tady toho jejich hrdinu svýma lučišníkama, zatímco on ještě má na sobě efekty bouřky a mě teď ta bouřka nějak neubližuje, což je úplně skvělý. Zároveň to neubližuje ani těmi pěšákům, takže ty těžkoleděnci teď dokážou rychle běhat normálně, což je taky fajn. Tady využiju k tomu, aby se pokusil nějak obejít, protože oni se mě snaží obejít. Jinak tady jak to vypadá, co tam má ještě ten bonus, nevypadá to, že už nemá ten bonus z toho světelného meče, takže teď už mi tady nevadí s ním vyloženě bojovat, akorát ty vojáci jsou tak jako divně zasekaný, že se k němu neumí moc dostat, takže já to tady asi stáhnu obě ty jednotky z toho boje, až trošku ustoupí, tak potom do něj znova načaržuju, protože teď je to prostě takový vybugovaný, tak a teď do něj. Tak teď jsou tady nádherný rozjel SCMA, ty by s ním měl udělat krátký proces, ještě po případě si do něj půjdou přímo ty hrdinové. Tak už skončil ten můj bonus pro ty lučišníky, takže už zase střílet nemůžu. Já se hodím rozšířený formace, půjdu trošku blíž, abych mohl střílet potom kam chci, až to skončí ta bouřka. Ta bouřka trvá fakt dlouho, jo? Ta trvá 3 minuty, takže to je dobrý. Ten hrdin je tady furt zmražený, ale už ne na moc dlouho. Já jsem tady někam v běh těma mornošema, jo to je správně, do jejich sekerníků, ty to rozsekají jak nic. Mezi tím tady někde bojuje i ten Prince Brandis, ten je proti kopiníkům, to by měl v pohodě zvládnout s tady těma těžkoděncema. I přesto, že má, nemá přesilu má soupeř. Trošku se bojím o ty křižáky tady, protože těch je výrazně míň. Sekerníci nejsou nic moc, ale křižáci jaký nejsou nějak extra silná jednotka, takže jo, tam nahoře on zakástil zase ten splash. Tak to záleží na tom, kolik má HPček, jestli to nechám, no jako nemá už tolik HPček. Trošku tam pokosí tu jízdu, no ale co se dá dělat, no. A on už do něj seká Garrett, ty ho zabijou rychle. Tak ještě jednou seknul, jako hodně mi popravil jízdu u toho Garretta, tady vidíte, že to je fakt silný, ještě sekne asi jednou si myslím. Ne, už to asi nestihl. Tak to je skvělý,
Geretta tady nechám, protože jednak nemá manu, potom je víc zraněný, ať to tady zabere. No a potom vezmu Kaje, ať mi jede pomoc sem. Zároveň teda vezmu i ty vraní jezdce, které jsou úplně na druhém konci mapy teď, nebo u toho bodu, kde už je nepotřebuju, pošlu je sám, aby zkosili ty mistry luku, protože, jak jsem říkal, jsou na blízko úplně příšerný a tady do nich můžu nádherně najet. Jejich hrdina už se odemknul, už tady chodí, může něco dělat, což je trošku nepříjemný, ale tak teď mi to v zásadě jako okamžitě nevadí. Já tady kontroluji tak nějak ty samotné duely, jestli vyhrávají ty moje jednotky. Největší problém je tady, kde prostě těch křižáků bylo fakt málo. Jako oni to zvládají asi i tak, no, asi ne úplně, no. Oni jako mají fakt velkou nevýhodu početní, tam já jim budu muset nějak pomoct. Ale já teď nemám nic, čím bych jim pomohl, no, mohl bych jim pomoct tou peživou čeládkou na blízko, ale to na to úplně plítvat nechci. Jo, tam už jsme zabrali ten bod, tak Garrett může taky jet sem. Tady vidím, že on do mě vbíhá jejich hrdinou, což samozřejmě s těžkou pěchotou bych zvládnul nějak držet trošku krok na blízko, ale úplně nechci. Tak tady vidíte, že ty jsou extrémně pomalý, protože jsem ještě vjel do té vody, navíc k tomu, že je bouřka. Ale ta bouřka by jim tolik vadit neměla, tady vidíte, že ta těžká pěchota prostě hrabe na místě, protože tam byla právě ta bouřka a teď už se rozednilo, takže je tu slunce. No teď musím co nejrychleji rozstřílet ty hlučišníky, než to tady začne být hodně zlý. Protože ty jedny hlučišníky chytám jízdou, to je v pohodě. Ale ty další dvě jednotky musím rozstřílet vlastníma střelcema. Jízda zleva, tý to bude chvíli trvat, než sem dojede. Já teď mám velkou výhodu, že jsem tady na tom kopci a ještě mám bonusy za to, že jsem skrytej. Monitor je v lese, což by asi mělo nějak teda trošku pomáhat k obraně proti šípům, ale myslím si, že to nebude stačit. On mi střílí do těch mornošů, což je z jeho strany asi dobře. Protože jeho jednotky tady už skoro chcíply a tady zabijím posledních pár vojáků a mornoši nejsou dobrý proti lukům, takže to mi udělá docela velký ztráty. Což mě teda vůbec netěší, ale co mám dělat. Už jsem se osvobodil, jdu pomoct těm křižákům, normálně klínová formace, abych to prorazil dopředu. Opět hodil na někoho bonus na střelbu. Nevím na koho teda. Protože to na někom nevidím nahozené. Tu doufám, že ještě někde nemá nějakou skrytou jednotku střelců, ale nevypadá to. Nevím na koho to. Jo, asi na ty zadní, tam to trošku prosvítá, těch už je málo. Já jsem ho těma lučišníkama strašně přestřílel, takže to je v pohodě. Tak, no a teď samozřejmě potřebuji rychle targetnout tady ty, protože jsou docela nebezpeční, když se mi podaří rozstřílet na dálku jenom dobře pro mě. Takže to je můj nový cíl tady. Mezitím mě už tamhle přijede snad ta jízda, která mi když tak pomůže. A vlastně nepomůže, já jsem se nekoukal na stav bitvy nahoře. Očividně jsem to asi vyhrál dost jednoznačně ty bary, protože jsem měl 4 body, on neměl ani jeden. Ztratil jsem 13 bojovníků, tohle už je myslím po tom, co se mi vyléčí bojovníci přes ten perk na tom Kajovi. Takže tenhle souboj mě prakticky nijak neoslabil, to je fajn. Samozřejmě tohle byla jeho slabší armáda, takže ono to žádné velké vítězství není. No a dostali jsme tady dva artefakty. Brnění svaté války a zástava divé odvahy, to se mi teď bude úžasně hodit. A hned uvidíte proč. Teda doufám. Protože já půjdu dolů obchodovat s tím moulou. A já tam mu potřebuji něco nabídnout, doufám, že bere artefakty. Takže mu tam prostě nacpu tady ty artefakty. Po případě možná ještě i ty artefakty odsud, abych tam byl schopen mu to nějak zaplatit, protože peníze nemám. Tohle přepíšem, pořád nemáme moc jídla, takže okamžitě dojde znova jídlo, zase nám ještě víc klesne asi morálka, což je trošku problém. Já potřebuji prostě dobít další province, abych měl lepší příjem, takhle to neuplatím. Teď teda ukončím tah. Tady má další slabou armádu a tam se verbuje jedna jeho silná armáda. Tady máme, že Athelredovo vojsko vytáhlo do lesa hloubení. Král Athelred platil v dobách útera Pendragona za jednoho z nejlepších rytířů v Mercii, jenže staré meče rezaví a mládí neudržíš ani za hradbami pevných hradů. Athelred si to však odmítá přiznat a tvrdohlavě věří, že se umí ohánět mečem jako za starých časů. Dlouho upíral svůj zrak k rytířům kulatého stolu v naději, že z Bedegreen vyženou zlo a jemu ušetří starosti. Poté, co obdržel zprávu z Camelotu, neváhal ani vteřinu.
nasadil si svou zbroj a vytáhl s vojskem k Bedegrain, aby se se zdejším zlem utkal osobně. Jeho opatrnost vzala úplně za své. Zjevně chce zemi ochránit, stůj co stůj. Teď máme ještě další zajetí vizí. Merlinovo jméno zní z každého rohu Camelotu, skříňka bludů a teorií o jeho kouzlech se zde zdá být bezedná. Poustevník z Harrow Hill, muž, který kráčel po jinosvětě, ti však poslal vzkaz, který zní až příliš hrozivě na to, aby si ho ten vizionář vymyslel. Spatřil při varovná znamení a varuje tě před nějakou hrozbou. Nejdřív za ním však musíš poslat svého rytíře, aby ses dozvěděl, co ti vlastně hrozí. To nejsou propojené questy. Tady vidíte, že v zajetí vizí už je první quest z té druhé kapitoly. Tohle jsou hodně fajnový itemy. Tady ten vám zvýší až o 40 bodů manu. Tady to vám může přidat až 8000 HPček k nějakému hrdinovi. Je to vůbec hodně fajn. Ale co jsem tu hru posledně hrál několikrát, tak se mi to nepodařilo splnit. Protože tam v nějaký fázi toho questu prostě se mi neobjevila ta další fáze zkrátka, takže mi to nešlo splnit. Trošku problém je v tom, že já teď fakt nemám čas to řešit, mám tady mnohem urgentnější věci. Jinak to, že ten člověk, nějaký ten král tady vyrazil nahoru, tak to se mi stane vždycky, ale já si myslím, že to stalo kvůli tomu, že jsem vyignoroval ten quest, což teď jsem ho nevyignoroval, jak jsme tam bojovali s tou Unseelie armádou, a ten král stejně vytáhnul na ten sever, takže ať si to tam užije. To je zkrátka jeho problém. Mě se tu naverbovala ta slabší armáda, no to mi moc nepomůže. Tady máme toho Kaje. A dojdu až sem. Takže já bych tam velice nerad bojoval, ale pokud to jinak nepůjde, tak budeme muset. Já tady ty zbraně, které nejsou zase tak dobrý, tak si vyhodím do těch inventářů, abych s nimi když tak mohl obchodovat v nejhorším případě. A jdeme s ním zkusit vyřešit nějak tohleto. Je to špatný, že se musíme stáhnout tady ze předu, kde už máme pěknou pozici, ale jinak to hold nejde. Tak, bezpečný vstup. Vojska krále Artuše mohou po následující 3 roky svobodně vstupovat na území krále Syndrika. To je tady. On bere jenom zlato. Aha, pěkný. A král Syndrik poníženě přijímá krále Artuše za svého leního pána. Jeho državy se není stávají panstvím krále Artuše. Takže když máme fakt hodně zlata, což teda já nemám, bude to zhruba, já nevím, no, takových 30 tisíc minimálně bych řekl, možná víc, tak můžeme celou tu jeho říši získat jakoby zadarmo, jenom za zlato, což je fajn. Víte, já si myslím, že ona nějak půlka té říše se zbouří a bude se mnou bojovat, nebo něco takového, ale to je jedno. Zatím si koupíme tady za 4 tisíce bezpečný vstup, protože tím uděláme, že s ním nebudeme válčit. A máme prostě na 3 roky hodně pokoj, než s tím přijde asi znova. Takže to chci rozhodně udělat. Já už tyto armádu nikam nedojdu. Je škoda, že jsem nevěděl, že to bude probíhat takhle. Poslal bych tam býval tu druhou armádu. Tuhle bych nemusel stahovat z toho severu, ale já příště můžu aspoň zkusit udělat tenhle úkol. Možná, že když ho udělám včas, tak se mi nepokazují ty odměny z něj. Škoda taky, že jsme skončili ve vesnici, protože bych tady potřeboval doverbovat nějaký vojáky. Ale tak s tím prostě už nic neuděláme, tohle si přidám na ty vojáky. Tohle úplně nesedí asi. Ale jako jo, bylo by fajn přidat vůdcovství, ale tohle je asi lepší. Těžko říct, to je jedno asi. Necháme tam tohle, tohle můžeme šoupnout na tohodle. Ať to prostě má u sebe někdo nahozený, pak to někam můžeme prodat, až na to přijde čas. Máme tu někde jednu nevěstu, kterou jsme ještě s nikým nezasnoubili. Jo, já jsem říkal, že to je fajn pro někoho, kdo má malou lojalitu a nemá panství. Zároveň teda zvyšuje příjmy z obchodu, no, což je takové. No, já bych jim mohl dát Geretovi, protože Geret má tady, kde to bylo, podvodník. Minus 50% příjmu z obchodu, ze něco holka má 50% plus, takže tím by se to vykompenzovalo. Ale zase je tam problém s tím, že to sníží vojenskou sílu, no a to zase tak nemusí vadit, popravdě řečeno. Protože když mu dám provincie, kde se neverbuje, tak to nevadí. A Geret má teda dobrou lojalitu, ale klidně mu tady tu holku dáme.
Aspoň mu to bude buffovat rychlejší získávání expů. V případě ještě bychom ji mohli dát Kajovi, ale... Jo, ten má plus 30% k síle na vojenský, vojenské síle na rytířových panstvích. A ta holka má minus 15%, takže furt ve výsledku by to bylo plusový. Hodně by zvedla lojalitu, což Kaj nepotřebuje, ale zvedla by mu hodně obchod. Zvedla by mu expy za rytířské úkoly, které teď paradoxně s Kajem docela dělám. Takže ji možná dáme spíš Kajovi, protože tam využiju to, že mi tady zvyšuje příjem z obchodů poměrně hodně. Takže ji dáme Kajovi. A Lady Lynette, kterou teda už přesně nevím, kde jsme vzali. No to je asi jedno, prostě někde jsme vzali Lady Lynette, nevadí. Co s tou druhou armádou? No, asi půjdeme sem. No, přemýšlím, jestli mi bude vadit, když tato armáda prohraje. Tak jasně, že mi to vadit bude, ale nebude to asi nic kritického, i kdybych o ty hrdiny přišel, tak jako... Jak už jsem naznačoval, tak já je tak nepotřebuju, i když jako velkou část hry se hodí, dokud nemáte víc těch hrdinů. Ono tady teď docela dlouho, žádné další hrdiny moc získat nebudu moc. Nebo ne v přílišném měřítku. A co jsem ještě vlastně nezmiňoval, tak já jsem s tím začal, že jsem tady říkal, že třeba tohle je vojevůdce, tohle je čaroděj a potom tady Balin, Brandelis, ne Balin, je potulný rytíř. Potulní rytíři získávají v bitvách o 15% více zkušeností a většinou jsou to ty, kde řešíte, že potulní rytíř je hlavně na šerm, mudrc je hlavně na magii a vojevůdce je většinou na vojevůdcovství. Já tam to vojevůdcovství tolik nedělám teď, protože mám z artefaktu vylepšuju spíš šerm, což vás prostě zlepší v boji. Ale to vojevůdcovství je jaký fajn v tom, že vás prostě jakoby zlevňuje vám celou armádu, máte lepší dosah asi a takové věci, ale... jako mi nebuffujete to samotného hrdinu, takže je to takový jako Yes, my lord. Tohle si posuneme tady sem, ať máme tady trošičku, no mohli bychom se posunout i dál. Ne, tam nikam nedojdem, takže zůstaneme zatím tady. Můžeme si to uložit, přece jenom něco jsem tady dělal. A jdeme už na zimu. Tady odsud se bohužel nedostanu, takže nedá se nic dělat. Na druhou stranu já mám asi na 3 roky k němu přístup, takže by to nemělo vadit. Akorát si nemůžu doverbovat jednotky. No a vidím, že on už tady je dolů. Nemyslím si, že na mě zaútočí. Skutečně nezaútočil. Nové úrovně jednotek, bojovali jsme 2 bitvy vlastně, takže... asi dává docela smysl. Přemýšlím, co vylepšit. Já tu magii úplně zlepšovat zatím nepotřebuju, protože... mám dost many na to, abych castnul tohle kouzlo 3x. Jasně, ty možné závoje Avalonu ne, ale já je většinou vůbec nepoužívám, prostě ta mlha, většinou tam máte někoho s bouřkou, nebo z té mapy získáte bouřku, ale ta mlha stejně není zas tak dobrá. A hlavně já minimálně na začátku mám taky lučišníky, takže většinou to nechci dávat, protože bych nerfnul sám sebe. Ale jako možná bych tady dal další nějaké, jo, to můžete zlepšovat toho důvtipného taktika, což jako asi nemusí být špatný. Ono to není špatná schopnost, jako je to, ono to není moc vidět, není to prostě nějaký oheň, kterým někoho se smažíte. Ale dává to docela slušný buffy, ještě tady to můžete tady tím nabuffovat, že to má o 30% lepší zbroj, zvýšená ochrana proti šípům. Tady to zvyšuje ještě sílu zásahu, takže když to nabuffujete, tak ten spell potom může být asi fakt hodně solidní. Ale já bych tam klidně možná přidal další spell, třeba tohle je dost dobrý spell, který umí healovat vojáky v té jednotce. Včetně hrdiny, takže to je docela užitečné. Nestojí moc many, takže já tam asi hodím tohle, abych tam měl nějaký víc spellů, se kterými můžu v té bitvě operovat. Asi zase zlepšíme share, no, tady není moc zatím co zlepšovat jiného. U Geretta zlepšíme taky share, protože ten je tragický pořád. U Balina tam naopak je zase dost tragická ta magie, takže tam zlepšíme magii. A teď už mám magie dost na to, abych mohl dvakrát zakástit tohle a jednou tohle, takže to je fajn. To je určitě hodně fajn. Teď teda si vybrat, co tam chci přidat. Tady si můžete vylepšovat nelidskou regeneraci. To hrdinovi přidává 500 bodů zdraví za každý level. A potom se ještě léčí o 25% za každý level rychleji, když vám ho v té bitvě jakože zabijou a je potom ve stavu zraněný. Takže to není špatný. Akorát zatím to úplně asi nepotřebuju, jsou tady zajímavější věci, aktivní, různý.
Tady je určitě dobrý tady ty věci, protože to vám zlepšuje útoky, že hrdina útočí rychlejš, nebo že má větší rozsah útoku a zvyšuje to i sílu zásahu hrdiny. Zvýší to sílu zásahu o 25%, což je brutální, když vy to máte právě s tady tím spelem dohromady. Vy si prostě kásnete, že máte tady ten splash damage a potom do toho ještě, že to je silnější, což já bych si rád vylepšil. Ovšem, já tohle ještě nemám na maximálním levelu, protože já tam mám jeden level z artefaktu, takže až teď mám maximální level 6 protivníků současně, což je docela dobrý. Zároveň tu máme teda Mornoše, těm zlepšíme výdrž. Brandelis, no tak ten ten má špatný úplně všechno, akorát vůdcovství má docela dobrý, já to moc nevyužívám. Bez něj mohl dělat vojevůdce té druhé armády, jestli. Kolik tam má vojevůdcovství ten Luka, no nic moc. To je jedno. Tady se mrkneme, jak je to s manou. No tak tady asi budu chtít vylepšit tady ten spell, protože ono tady jenom snižujete spotřebu many, ale to je docela dobrý. I když, no to možná tak dobrý není, protože já to stejně použiju jednou a potom už mi zbývá mana na to použít cokoliv jenom jednou, i kdybych to vylepšil, takže to zatím možná vylepšovat nepotřebujem. Spíš mu hlavně zlepším šerm, aby byl silnější. Jo, říkal jsem, že bych mu možná dal tu jízdu, no ale... No uvidíme, zatím to necháme takhle, to asi není vyloženě problém. A co zlepšíme, no. Já to asi zlepším, ono sice teď mi to vyloženě nic nedá, ale až se dostanu na vyšší level, tak tam bude tak velký zlevnění, že to bude dost levná schopnost a potom to bude dobrý. Tady si zlepšíme šerm, tady taky. U těch křižáků spíš výdrž, protože ta je tam taková slabší. Tady samozřejmě střelbu. A tady jsem dodělal vylepšení. Vylepšil jsem ty dlážděné cesty, abych mohl se rychleji přesouvat. Dobře, no. Já jsem asi se chtěl dostat sem k tomu, abych měl víc toho a těch bodů rozvoje. Předpokládám a zlevnil tu stavbu, ale to je dost daleko. Možná by bylo lepší nejdřív udělat to boostování těch hrdinů, aby se rychleji levelovali. Těžko říct, no, ono je tady v obou případech, je to dost drahý se někam dostat. Dáme tohle, nejdřív budu chtít tady zlepšit ty hrdiny. Já bych toho tady mohl za ten rok narvat víc, ale já stejně teď nemám suroviny, takže to, že bych tady zlepšil, že budu mít víc bodů rozvoje, by mi zase tak ještě nepomohlo. Tady se mi to dostavilo, takže bych tady mohl dát stavět něco novýho. Ideální je, že, nebo fajn je, že ty budovy stojí jenom zlato prakticky, takže si tady můžu vylepšit, že každý kolo budu dostávat víc úrody. Nebo 500 úrody teda, a potom by bylo ještě fajn tady vylepšit. Jo, tady se zlevní cena a doba výstavby v této pevnosti, tak to možná bude... No, ono se to podle mě nebude pracovat za sebou, ale to uděláme. A víc toho asi tohle kolo dělat nebudu, protože je to drahé, no. I když udělám tohle, tak se mi to možná ještě procne na příští zimu, no sice do toho dáme hromadu peněz, ale to nevadí. Vidíte, že zlato zase tak moc neutrácíme, v tomhle případě by nám měly suroviny vystačit na celý rok, takže to je dobrý. A plus ještě to asi získáme z bojů, samozřejmě já možná budu chtít doplňovat tady tu dolní armádu, protože je zraněná a pak se asi bude bojovat někde tady, což jako on má výrazně silnější armádu, nemyslím si, že bych ho tady dokázal úplně porazit, ale tak kdo ví. Takže jdeme na další tah. A jo, tohle je docela zajímavé, tady když vy porazíte nějakýho hrdinu, tak on vám za ně nabídne výkupné. Jakože, otázka, jestli to pro mě je výhodný, protože on získá dalšího hrdinu zpátky, na druhou stranu oni ty počítačové nemají moc problém prostě si vycucat hrdinu z prstů, který se jim tam jen tak objeví. A já za to aspoň dostanu nějaký suroviny, takže většinou to spíš přijímám, pokud to není nějaký hodně dobrý hrdina. Tady jsme dostali náhodný úkol a katastrofu, jo, požár, tady vypukl požár, což je skvělý, to budu muset řešit, na to jsem zapomněl, to jsem si měl vylepšit tam ty čtyři věci vpravo, jak jsem říkal, jo, nějaký sir umřel v našem vězení, to mě asi nezajímá, tady je teda náhodný obchodní kontakt a tady jsou obchodníci s obilím, což je další náhodný obchodní kontakt. Jako...
On ještě nemá tu zadní armádu úplně doverbovanou, ale už teď je brutálně silná, 59%. Já bych potřeboval tohle zničit tou svou armádou, ale já si moc nevěřím, že tohle bych vyhrál. Těžko říct. Tady mám teda ten obchodní kontakt, můžeme s ním zkusit něco vyobchodovat. Ideálně teda artefakty, které jsou horší, tak zase takhle vyhodím, abych je ještě tak vyměnil za nějaký zajímavější, když tam bude příležitost. A mrkneme se teda, s čím on obchoduje. Tak, tady máme okno obchodu, vlevo je to, co můžeme nabídnout my, peníze, jídlo, nevěsty, po případě artefakty. Vidíme, že on si všeho cení stejně, nikde nemá takový ty šipky. Zase to je teda nějaký popisek, že ten Gravius byl původně z Říma a tak dále, to nás moc jako nezajímá teď. Tím, že je to náhodný event. Můžeme tady mít koule zakletého ohně, která nám přidá 3 k magickému umění, to je docela solidní. Tohle přidá 2 k úrovni trnitý krunýř, já se teď úplně neuvědomuje, co je trnitý krunýř. Tohle k tomu třeba přidává 1, takže to je čistě horší item než tohle. Ale já bych chtěl tu kouli zakletého ohně, protože to je fakt dobrý. Co mu dám na oplátku, klidně bych mu dal tohle, protože to já prostě nepotřebuju. Tohle není moc dobrý, takže tomu klidně dám taky. Ty ostatní věci používám, takže ty bych si rád nechal. Takže to asi takhle doplníme zlatem, aby to bylo vyrovnaný a přijmeme ten obchod. Víc toho tady vyobchodovat teď nebudem. Já si to okamžitě zase narvu zpátky na ty hrdiny. Tohle rozhodně nechci na Kaje, to chci na asi na Gereta, aby měl víc many, 225 many, bez toho by měl jenom 202. Otázkou, jestli mu to nějak pomůže. Asi jo, můžu teď 4x zakástit tohle, což je docela fajn. Takže to necháme jako na Geretovi. Tady mu vrátíme meč a to je zatím teda všechno. Já bych teď chtěl řešit tenhle quest, ale to úplně nestíhám, tam dojdu kdo ví kdy. Pak je tu ještě jeden obchodní kontrakt, ale ten bych si nechal na později, protože já teď nejdřív půjdu sem, to splním, ideálně teda. A pak musím mít sem doprava, tohle nějak potřebuji splnit, pak si tady vyměním ty armády a tou horší budu asi řešit tady ty požáry. Co je trošku problém, je, že nevím, jestli tady na ně mám útočit nebo ne. Je to takové jako otázka, jestli bych to mohl vyhrát nebo ne. A co já tady mám vlastně za voják? Já mu můžu zmrazit hrdinu, mám tu těžkou jízdu, mám tu těžkou pěchotu, mám tu nějaký luky, ale ne moc, mám tu nějakou lehkou jízdu, jako... No je to otázka, no, je otázka, co on tam má. Já si myslím, že asi to můžeme zkusit, v nejhorším případě prostě nám ty hrdiny zatknou. Aspoň to bude něco zajímavějšího, nebudem bojovat tady naší elitní armádou, ale prostě tady těma relativně chudákama, když to tak řeknu. No nebo my můžeme hlavně ustoupit, když uvidím, že je to nedatelný. On tu má tuhle čarodějku. Wow, ta má hodně silný spell. Tadle taky není vůbec špatný. Mají tam lučišníky, hodně lučišníků. Co se týče pěchoty, tak to mají o něco silnější než my. No, jako moc si na tohle nevěřím, popravdě řečeno, takže tady asi ustoupíme, jako když na mě zautočí on, tak nebudu mít na výběr, ale já sám asi na ně úplně útočit nebudu, já možná, až ustoupím, tak budu mít nějaký ztráty. Přečteme si, co tady máme. Jestli situace vypadá beznadějně, můžeš jakékoliv bitvě vycouvat a ustoupit. Počítej ovšem s tím, že tě nepřítel bude pronásledovat a čas opozdilců pobije. Utrpíš tak nějaké ztráty, ale tvá armáda se vrátí na mapu tažení. No tak já si to nemůžu úplně dovolit, takže asi to půjdeme zkusit vybojovat. Vezmeme si ty hory Bílého koně, to je to, kde jsme bojovali teď, to je na to docela dobrá mapa podle mě. I když, no, uvidíme. Já kdybych utíkal, tak budu mít ztráty, on by pak na mě mohl zautočit a to už by vyhrál určitě. Takhle já mám šanci to vyhrát, sice ne moc velkou, ale nějaká šance je. Teď je teda otázka, samozřejmě, jak já si chci rozdělit ty vojáky. Takže klasicky teda rychle ta lučišníky, škoda, že tu mám aspoň 4 lučišnické jednotky, ideálně 5, ty 3 jsou fakt málo na takovouhle bitvu. Často, když jste slabší, tak to právě chcete vyhrát na to, že máte aspoň lepší lučišníky, což není úplně teď ta situace.
Takže já okamžitě všechno posílám na ten kromlech. A budu to bránit z toho kromlechu, protože ten kromlech mi dá k dispozici bouřku. Bouřka mu nerfného těžkou pěchotu, zbaví mě těch lučišníků. On má asi 5 oddílů lučišníků, já mám 3, takže samozřejmě to je velká výhoda pro mě. Rád bych se pokusil obsadit si nějaký ten další bod, ale on má hromadu kavalerie, tady jsou hromodlaci. On má nějaký vojáky, který si přesouvá sem. Tady je problém, kdyby on mi zabral tu vesnici, to bych měl velký problém. Ale já můžu zkusit vzít svoji jízdu a dobít mu tohle, protože on tam má jen 2 jednotky lehké jízdy. Lehká jízda proti Briton Cavalry je tak na podobné úrovni, můžu vám je ukázat, jak vypadají, když už je tady konečně mám. Jako ta jízda vypadá fakt hodně solidně, jo? Ona prostě, koně mají full kroužkovku s plátovýma kouskama, vojáci to samý, velký normandský štíty, dlouhý meče, prostě full zbroj. Když to porovnáte prostě s tím, jak vypadá ta lehká kavalerie, která má takovéhle pidi mečíčky, prostě nějakou koženou zbroj, koně nemají žádnou zbroj, tak samozřejmě už podle toho vzhledu by ta Briton Cavalry měla být hodně silnější, což bohužel tady vzhled trošku mate a není to tak úplně. Pak ale máme samozřejmě tady těžkou jízdu, což už vypadá fakt hodně solidně, to jsou vylepšení ti těžký jezdci, co máme v té druhé armádě. Je trošku zajímavé, jak nemají ty rukavice teda, ale to je jedno. Takže prostě kůň už zakovaný fakt v těžké zbroji, jezdec ve full plátovce. Tohle je fakt hodně solidní jednotka. To je jako velká výhoda tady těch dvou hrdinů, že k ním dostanete tady nejvyšší verzi těch železobíjců, hromoběsy, kteří jsou docela dost solidní. No a pak dostanete právě tady tu jízdu. Takže to je fajn, otázkou je, jestli se to na to nějak bude dát vyhrát. Vidíme, že jízda už jich přejíždí sem k nám. To mě asi nemusí vadit. Já tady mezi tím stihnu zabrat tohle a potom já mám vlastně ještě tu jednotku té těžké jízdy, která mi může pomoct v boji s jejich jízdou, takže v tom mám trošku výhodu. Musím si teda dát pozor na tu jejich čarodejnici, která umí dát ten spell, který mi plošně strašně zhruba úplně všechno, takže já okamžitě dávám ty vojáky do těch rozšířených formací, schovám se sem do toho lesa ideálně. No, jízdu posílám dopředu, taky ve velkých formacích. A poběžím takhle trošku ze strany, abych je mohl když tak oběhnout, když oni mi zaberou vesnici, já jim zaberu tenhle bod, takže to by mělo být vyrovnané, řekněme. Co tady není, tak nejsou tu šípy v té hře, co jsem vlastně nezmínil. Takže vaši lučišníci nemůžou vyčerpat munici, můžou střílet do nekonečna, což je dost velká výhoda. Nebo výhoda, tak samozřejmě. Záleží na tom, jestli vy máte ty lučišníky a co s nima děláte, ale třeba v této situaci, když on má strašnou přesilu, jak lučišníků, tak všeho ostatního, tak je to pro mě výhoda. Tady vidíte, že on používá slaměné svaly, to znamená, že hrdina ztrácí 40% z jeho aktuální hodnoty zdraví, což je problém, protože tě mě tady dost ponerfil. Ale tak, co se dá dělat? Tak vidím, že lehká jízda je tady. V tom případě já udělám to, že jednu jednotku lehké jízdy pošlu dál, ne přímo na ten bod, to by mě mohl zachytit, já to pošlu takhle bokem. A tuhle tu část jízdy asi takhle vrátím zase zpátky trošku. Vidíte, že on asi chce jít na tu vesnici, popravdě řečeno, že já se začnu vracet k té vesnici. Lučišníky nechám tady, já můžu bojovat klidně pod tím kopcem, to vyloženě nevadí. Mně jde o to, abych já tady na ně mohl střílet, poběží tady kolem. Což by ho mohlo ideálně trošku odradit, ale těžko říct. Pořád mám už tak k dispozici tu bouřku. Ale jestli já tradenu vesnici za to zadní, jak mi to nevadí. Tohle mi ale vadí. Tady už vidíte, to je ten silný spell té čarodejnice, na který jsem se snažil připravovat, což jsem samozřejmě teď na ně úplně zapomněl, jak jsem tady začínal řešit tu jízdu. A hned se mi to tady vymstí, protože on mě tady pěkně naseká. Jako, já se z toho snažím vybíhat, co to jde, ale samozřejmě nějaký damage docela velký, asi to tam šoupne, no. Jako zvlášť v tom, že já tady mám takovou nevýhodu střelců, tak tohle je pro mě dost vážný poškození. Ještě vidíte, jak to trvá dlouho, já jsem z toho trošku utek, ale ještě mi jak mě to zpomalilo hodně, tak to je taky špatný. Tak, on se se svojí jízdou vrací. V tom případě já si se svojí jízdou taky zalezu tady do toho. Já chci být prostě schovaný v těch stromech, já nemám moc důvod tady být někde vystrčený. Tohle si taky půjdu zpátky schovat. Proč ne? Můžu mít výhodu lesa, proč bych běhal k jeho lesu, aby on měl výhodu lesa, to by nedávalo smysl. Zvlášť když tady tvrdím, že jsem slabší. Tak, naše jednotka jízda nic nedělá chvíli, což byla chyba, to už měla zabírat ten bod.
On si to tady všimne a posílá už tam vlastní jízdu, takže já na to musím reagovat a posílám tam taky tady svoji jízdu. Ideálně to pokroužím s tím hrdinou. Já to tam nestihnu včas. Já to nestihnu zabrat, než on se tam vrátí. Ale pořád je to 2 na 2 body, takže to nevadí vyloženě, i když jasně já prohrávám, já bych potřeboval ty body fakt zabrat. Nebo zatím to ještě vyloženě neprohrávám, ale... Jsem spíš jakože ten, kdo je ten slabší tady. Tak, tady mám ty lučišníky, pěšáky, trošku to otáčím. Já věřím tomu, že on za mnou dřív nebo později přijde, takže... Hraju hodně pasivně teď, hlavně se snažím to hrát na získávání těch bodů. Možná, že ho stihnu vzít ten bod, ale asi spíš ne, ta kavalerie je fakt rychlá, ta lehká, takže on se stihne vrátit. Takže mě nezbývá nic jiného, než ho prostě chargenu taky. A přivez si tam ty další dva oddíly na pomoc. Tak opět na mě hodil, tak tohle je fakt divný, protože já jsem v lese, on by mě neměl být schopen vidět. Nebo minimálně ne úplně dost dobře, a to, že na mě tady nahodil zase tady tu šitku, tak to je docela problém. A mě úplně zničil lučišníky, takže já potom nebudu mít problém hodit tu bouřku, protože jediný, kdo bude tady hrát na lučišníky, tak je on. Já už lučišníky prakticky nemám, kromě jedné jednotky. Tak, vidíte, že on už začíná střílet. Já ho můžu chvíli nechat, i když není pro to moc důvod. Takže já tady vybíhám na planinu se svýma vojákama. A až budu na dostřel těch lučišníků těma pešákama, tak aktivuju tu bouřku. Samozřejmě zase já nechci aktivovat tu bouřku moc brzo, jo. Tak tam moje jednotka tam zatím bojuje 1v2, což je trošku problém. Teď je otázka, jestli Alimer má dosah ještě spellovej na tohle. No moc ne. Bych tady potřeba zmrazit nějakého toho jejich silného hrdinu. No, tak ve výsledku se mi to tady, jsem to rozehrál fakt dost špatně, tady to nemá šanci ta jízda zvládnout. Já tady dám ústup, ať to jenom prostě zdržuju a čekám, než mi sem přijede ta druhá jízda. Alimera potřebuji dostat sem, aby mi to tam zmrazil. Jinak mám fakt problém. Tak, teď už to může zmrazit. Otázkou je, jestli tohle je ten hrdina, který ho chci mrazit, ale já si nepamatuju, který hrdina byl který. No, myslím, že to je on. Takže... Aby to nenakliklo jinou jednotku, se trošku bojím. Dobrý, hitnul jsem to správně. Dávám mraky, aby mu nemohl střílet. Tak, lučišníci právě skončili se svojí střelbou. Samozřejmě problém s těžkou pěchotou, která v tomhle skoro nepoběží, ale on má taky těžkou pěchotu, takže je to jakž takž na obě strany. Mně tady ta jízda přibíhá na pomoc, tady ta jízda tady pořád ještě se nějak mlátí s tou lehkou jízdou, to asi zatím nevadí. Já sem ale musím nějakým způsobem dostat toho Alimera, jestli to chci dobít, anebo ho dostat sem, abych si tady pomohl v boji. To je otázka, kde ho teď potřebuju víc. Ale ta kavalerie to tam sama podle mě nedá. A já bych potřeboval dobít i další body, takže ono je to fakt těžký teď. Tady se teda blížím nějak jako k ním, na druhou stranu, na co bych to tady vyhrál. Já jdu bojovat v poli a mám prostě slabší vojáky, takže to taky není úplně... Úplně ideální, já jsem tady pořád vyhrát na ty strategické body, ale tak to je těžce, když oni mají prostě lehkou jízdu, která je fakt jako podobně silná, mně možná připadá, že ta silná jízda jako číselně by měla být o trošičku lepší ta bretonská jízda, ale jak mi to připadá reálně v té bitvě, jako kdo častěji umře vůči tomu druhému v duelu, tak mi připadá, že je možná lepší ta lehká jízda. No, já bych tady samozřejmě potřeboval zabít toho hrdinu, ale tak... nebo všechny hrdiny. Ono to, že zabijete hrdinu, myslím, docela sníží morálku. Ale jak se na ně dostat, že? Tady je to dobrý, tady vpravo, protože... tady ty ještě nehrajou zatím, jsou furt zmražený. Ještě na docela dlouho. Tady vlevo mě teda napadá jich těžká pěchota do mý lehký pěchoty, takže to bude trošku problém. Já bych tam možná něčím pomoct, ale ono tady toho už moc jako nemám, co tady umí pomoct nebo cokoliv jiného dělat. Tady teda se snažím využít tu lehkou pěchotu, abych tady zmasakroval tady ten oddíl těch nehrajících. Což taky úplně nevyšlo podle plánu, protože už jim tam běží nějaký support. Můj support je zatím dost daleko, jo. Tady asi mi běží na tu jízdu nebo kam, nebo já nevím, co tady běží dělat. No, mě na tu jízdu chce samozřejmě běžet těma kopiníkama, to je docela jasný. Bych tou jízdou potřeboval naběhnout sem, ale
tady jsou ty kopíčka. Kdybych se odsud dokázal stáhnout tím směrem, tak zatím jistou pojedu tady, hodíme čtvercovou formaci, abych to měl lepší. Tady musím rychle tam pomoct těma železobejcema. Lučišníky mám připravené, aby když tak potom pomohli, ale souvám, že potom už bude na všechno pozdě, protože bych potřeba pomoc s něčím teď. Tak, tady se mi podařilo teda přeskupit tu domobranu na ty kopiníky, to je něco, co oni by možná mohli zvládnout zabít. Za chvíli skončí ta tíživá kletba, která je tady nerfuje, což bude problém, protože on potom nahodí jako strašně hnusný spell, který mi tady strašně rozbije. Já bych ho potřeboval toho maršála zabít včas tady tím druhým spellem, ale to se mi asi nepovede. Tak, umíral znova slaměný svaly teď na druhého hrdinu, že druhýmu hrdinovi tady zlikvidoval HPčka. Já hodím tohleto. No a já bych teď potřeboval fakt hodně rychle zabít toho hrdinu, ale on si hodí takový spell, že na celou udělá ohnivou kouli. A to je ono přesně, to je ono. A když do toho hrdiny někdo sekne, tak dostane za tisícovku, takže to se skoro zabije ten voják. Takže já teď musím vypadnout prostě, dokud mu to neskončí. On to trvá 60 sekund, což je docela jako fakt dlouhý, to se špatně přečkává. A mě teď samozřejmě tady prostě zmizí mezi tím ten meč plošnej, což je fakt škoda, že se mi to takhle zrovna vyšlo. Jsem to už asi neměl aktivovat, když jsem viděl, že bude házet tohle, no tak moje chyba. Teď bych potřeboval s touhle armádou přeběhnout tamhle doleva s těma jescema, což taky nevím úplně jak půjde. Jo, tohle je fakt strašně silný, vám to prostě, to ani není, že on seká, ale vy do něj nesmíte sekat, takže to je nepříjemné. Tady vidíte, že těžká pěchota běhá skoro rychlejší než těžká jízda v tom dešti, tak je to mokrý, tak to prostě neběhá těm koním. Ale tak vypadá to, že jsem o trošku rychlejší, že on mě nedožene, jak jsem to vyplýtvá, mě se to taky vyplýtvalo, tak to je asi fair. Co je tady trošku špatný, že tady to, ta moje lehká pěchota samozřejmě projíždí. Já to je tak jako celkově projíždím, abych fakt potřeboval zabrat ty body. Tady mám 25 kavalerie proti 24, tam to možná vyhrajou. V tom druhém souboji já mám 29, on má 21. Takže na kavalerii bych to i vyhrál asi, ale bude to trvat strašně dlouho. No a na to já nemám moc čas, tak on se stahuje, jak vidíte. Což jako mi chce napadnout dozad mojí kavalerii, wow. Tak skončil, skončil deštík a oni ty mají lučišníky úplně k dispozici rozstřílet moje vojáky, což je velký problém, protože samozřejmě oni toho využijou. Na druhou stranu já to mám všechno rozstavený, takže vždycky bojují jedna na jedna někde, takže on zároveň si rozstřílí vlastní vojáky, když se o to bude snažit. Takže v to, na to jsem trošku sázel, on by kvůli tomu ty lučišníky neměl být moc schopný tím pádem používat. Já tady střímu, tady to je jeho jediné jednotky zatím, která je tady mimo. Možná tam i zůstanu zatargetovaný zatím, dokud jsou takhle vystrčení. Ale on mě tady chytil nádherně jako do kleští, což je prostě problém. A tady těch problémů trošku víc, třeba tenhle souboj prohrávám, protože má sekerníky a mám domobranu, tady bych se potřeba stáhnout. Ta domobrana nedává ani ty kopiníky, což jsem si myslel, že zrovna ty kopiníky teda by dát mohly. To mě docela překvapuje, já se zkusím stáhnout, ale třeba mě rozstřílí lučišníci, takže těžko říct. Teď on si posouvá svoje lučišníky dopředu, aby mi mohl rozstřílet ty moje lučišníky, což dělá samozřejmě dobře. Všem jako to, že mu to dělá dobře, tak není úplně něco, co mě nějak extra pomůže. Tak já už se odsud potřebuji dostat, protože ty mě zdržovali dost dlouho a běžím na ty kopíčka. A nebo možná na tyhle zezadu, to bude úplně nejlepší. Co se týče mých lučišníků, tak ty prostě umřou, ale tak to je mi asi fuk, ty mě tady moc nezajímají. Maximálně mi to teda zase horší morálku. Já možná se svýma lučišníkama můžu utíkat a on se mě bude snažit chytit. To je tak jako jediný, co tady ještě můžou udělat a můžou být trošku nějak užitečný. Tady se teda běžím zkusit napadnout těch hromodlaky dozad s těmi jejich hrdinou. Což jako je tak jediný, co tady ještě můžu udělat pro to, abych tomu trošku pomohl. Hodíme se tady do vtipného taktika, který mi to tady nabafuje. Bohužel to nedosáhne až sem. Tady on má dvě jednotky proti mým dvěm jednotkám a ty moje dvě jsou skoro mrtvé, takže tady je to v háji. Na druhou stranu tady já to vyhrávám docela s přehledem. Otázka, jestli to k něčemu bude. On už sakra zatargetoval jeho hrdinou mýho hrdinu, takže já jsem se musel stáhnout, protože jinak bych tam umřel. Potřebuji tam naběhnout jinak, tak aby ten můj hrdina nebyl cílem toho útoku jejich hrdiny. Otázka, jestli se povede. Já když mi umře hrdina, tak mi to hodně sníží morálku, proto nechci to nechat doběhnout až tak daleko. Já můžu hodit tohle. To doufám nasekalo to jejich hrdinu. Zajel jsem jednu hrdinu tady vlevo, to je dobrý. Tenhle hrdina je na tom pořád jako hodně dobře. Co se týče mých lučišníků, tak ty fakt už hodně poumírali. Ale už utekli tak, že nejsou v dostřelu ty lučišníci, takže se můžu zase vrátit. Co se týče soubojů kavalerie,
Tak tady to vyhrávám asi, jo, určitě 17 proti 23. Tady mám 24 proti 13, takže ta britská kavalerie je trošičku lepší. Ale fakt málo, hlavně ty souboje trvají dlouho. Tady to vypadá, že jestli to vyhraju, tak o kousíček na morálku. A bude to fakt těsňoučký. Ale vůbec bych tomu nějak moc nevěřil. Já tady mám silnější armádu těch hromoběsů, kteří jsou silnější než ty hromodlaci. Dokud ten jejich hrdina seká po těch mých vojákách a ne po mým hrdinovi, jak já jsem v pohodě. Ještě můj hrdina teď seká do něj. Tady můžu teda ukázat toho Sira Lucana zblízka. Takhle vypadá, mně se jako ani nelíbí ten jeho model, má jakou základní koženou zbroj, strašně hnusný štít, takový divný kopíčko. Prostě to bude basic hrdina, kterého vidíte v každé spouře nebo takhle. Ten Alimer je docela v pohodě, ten se mi docela líbí, ten jeho model popravdě. Ten vypadá takhle. Taková plátovka, kůň docela dobře oplátovaný. Takže ten vypadá v pohodě. Ale ten druhý, to je fakt hrůza. Ale je možné, že třeba mezi vámi se najde někdo, komu se tady ten model líbí, zase jako určitě někdo takový asi může existovat. Možná ten designer, jinak by to asi nevyrobil, nebo těžko říct, ale já to rozhodně nejsem. Tak vidíte, že oni se tady střílejí do těch vlastních jednotek, protože je mi jasný, že já tam mám těch vojáků mnohem víc a že oni na tom vydělávají. Takže já stáhnu tu jízdu, kterou už tam zdaleka asi nepotřebuju, i když já ji tady možná potřebuju. Oni toho tam nemají zase tak málo, jak jsem si myslel, popravdě řečeno. Zajeli jsme druhého hrdinu. To by mělo docela poznamenat na tu jejich morálku, ale bohužel zatím to tak úplně není. Já jsem teď už taky začal střílet do vlastních jednotek. A to z toho důvodu, že tady má jenom kopíčka, které jsou špatný proti střelcům, já už tam stejně skoro nic nemám. Takže a ty kopíčka jsou takhle hodně na straně na jednom místě, takže z toho bych mohl trošku vydělat. Oni to je pořád hodně vítězejí na ty střelce. Tady vidíte, že oni vůbec nepoužívali jednu jednotku hromodlaků, kteří to tam bránili. Díky tomu já tady mám možnost vyhrávat ten fight, jinak by mě rozsekali. Pravděpodobně tedy. A takhle nějakým způsobem se tady ještě držím. Tady nevím, tady zbývá poslední voják, bylo by fajn, kdyby ho klepli a mohli se posunout dál. Ještě jedna rána, no tak někdo sekněte ho. Tak, Lucan ho dokosil, můžeme se posunout sem, anebo? Nebo se posunout sem, to je otázka, já spíš nejdřív dorazím tyhle ty. Protože se můžu střílet těma lučišníkama, on ať mi klidně běží po těch lučišníkách, aspoň mě chvíli nebude prudit. Co se týče té kavalerie, tak jak daleko je k vítězství, no. Moc daleko, ale tím jak já mám dva body a zabil jsem oba hrdiny, tak mi to mám lepší stav nahoře. Tady je, že Sir Lucan je v nebezpečí, protože mi po něm střílejí ty šípy, no to je problém, oni mi zabijou toho hrdinu, já budu v háji. Protože to samozřejmě bude mít strašně negativní vliv na tu morálku. Ale já s tím nic neudělám, já se pokusím tady ještě napadnout někoho jiného. Což by je mohlo trošku odradit od střílení do vlastních jednotek, ale moc to na to nevidím. Teď si teda já střílím do vlastních jednotek, což není úplně to, co bych dělal rád, ale vy když střílíte ze zadu, tak je větší šance, že trefíte ty nepřátelé. I když asi do toho střílet úplně nebudu, spíš půjdu střílet po nějakých těch lučišníkách. Samozřejmě jako není moc šance na to je přestřílet, takže to je taková otázka, co tady vlastně teď dělat. Se tady prostě jen takhle poběžíme okolo, budeme vyčkávat. Co se týče toho tady, tak ta jízda by to jako měla dát, ale tady je spíš problém, že jo, Sir Alimer už jaký v nebezpečí ho tady sekají. Jakmile umřou hrdinové, což Lucan za chvíli umře určitě, tak mi to dost zhorší ten bar, já už bych potřeboval vyhrát tohle. Ale tady se to jako ani neblíží, ono by asi stačilo vyhrát tady ten vrchní fight, tady ten spodně dost daleko, ten asi neovlivňuje zabrání toho bodu. Tak, Sir Lucan zahynul, to se tak nějak dalo čekat. Ale jo, vidíte, jak to úplně dropo dolů, fakt jako brutálně. Tak, oni se tady přibližou ke mně, já můžu chvíli střílet. A mizím, protože teď samozřejmě oni mi rozstřílili lučišníky, tohle je špatný, no, jak mi umřeli ty hrdinové, tak, nebo ještě umře ten druhý. Za chvíli ten jeden ještě v pohodě, jak mi umře ten druhý, tak budu úplně v háji. Já bych teď potřeboval naběhnout do těch jejich lučišníků, bohužel mě tady ještě zdržuje posledních pár hromodlaků, kteří se mi nějak nedaří dorazit. Nevím, proč tam jdou na blízko, teda popravdě řečeno, to rozhodně nedělají dobře. Tamhle vidíte, že s jedním oddílem vůbec nebojujou, to mi nevadí. Ale já to prohraju na ten stav bitvy nahoře, pokud to rychle nezaberu, což já nemám jak, tak tohle asi není jakým způsobem vyhrát. Mě rozstřílili ty lučišníky, to byla chyba, kvůli tomu jsem to začal asi prohrávat ještě víc. Tady mi strašně převálcovali ty hromoběsy, kterých už je tam málo a prostě to nedávají. Já se stáhnu ty jízdě, ale obávám se, že ta jízda na tom nebude už moc líp. Nic tady nedaří se stáhnout.
ještě ústup, no. Nevypadá to úplně dobře, jako tahle jednotka je dobrá, ty těžký jízdy, no, ale samotná to úplně nezvládne. Teď mě napadly kopeňci dozad, což vlastně není úplně dobrý, ty jsem sem fakt nahnat neměl. Sir Alimer zahynul, jo, tak to mě docela hodně života sedím, že ho zabili. No a to mi strašně droplo tu morálku, kdyby neumřel, tak bych to možná ještě nějak uhrál. Takhle je to asi hotový, tady už není o čem. Ještě můžeme takhle najít s tou jízdou. Jako prohrál jsem to na to, že teď vyhrál tady ta spodní armáda té jízdy. Prohrál jsem to na to, že jsem nebyl schopný vzít jejich body. Mě tady prostě zaměstnala těch kavalerie na strašně dlouho. Nebyl jsem schopný to tam prostě vyhrát. Tady to šlo vyhrát jenom na to, že vezmete všechny body a na to to vyhrajete. Popravdě řečeno, asi jsem si nevzal úplně dobrou mapu. I tak to šlo zahrát líp. Vidíte, že jsem měl větší ztráty než on měl lepší vojáky. Můžu to opakovat, mohl bych to opakovat do nekonečna, ale tak to je jedno. Aspoň uvidíme, co se stane, když prohrajete. Kdybychom měli stejný počet jednotek, tak bych to asi vyhrál. Ale tím, že on měl prostě 5 lučišníků na 3, ještě měl lepší. I tu pěchotu měl lepší, tak já jsem prostě pořádně neměl na co to vyhrát. No, lučišníky jsem mu nezabil skoro vůbec. Sice zbytek jsem mu dost zdecimoval, ale tomu moc vadit nebude. Tak, teď vidíte, že oni jsou zajati, já můžu jim nabídnout výkupný, aby mi ho vrátili, popřípadě se můžu pokusit o útěk. To výkupný není drahý, takže můžeme mu prostě nabídnout výkupný, on nám ho vrátí. Mě to teď dost snížilo aspoň zase peníze, co jsem platil za posádku, respektive za ty vojáky. Problém v tom, že on teď na mě může udělat protiútok, když ho tu nic neblokuje, ale já si myslím, že spíš on si to bude chtít taky vyléčit, takže to by neměl být vyloženě problém. Já si to tady uložím, i když otázka je, jestli tohle zrovna chci ukládat. Požádáme o to výkupný, nejdřív Alimera, protože ten mě zajímá víc. Tak, samozřejmě on mi to potvrdil, tenhle taky, takže máme oba hrdiny zpátky, netuším vůbec kde teda. Lukan je tady, a kde je Alimer? Já, takže, aha, tak dostali jsme taky mu britonské lučišníky, což je fakt skvělý. A Alimera máme tady s jednotkou jízdy, tak je škoda, že jsme přišli o ty dvě hodně dobrý jednotky. Vojáků, kde jeden měl tu těžkou jízdu, druhý měl ty těžký pěšáky, to je docela, to je asi největší ztráta na tom. Na druhou stranu, já tady můžu udělat to, že můžu dojít sem vyřešit ty požáry, ale ono to bude stát nějaký suroviny. Po případě to by to stalo artefakt, já tu žádný artefakt nemám. Ale myslím si, že o tom tady můžeš tak odejít, když nebudu mít na to vyřešit, takže se tam mrknem. Jo, oni přijímají zlato a jídlo. Buď to tady můžeme udělat znovu osídlení, což zvýší populační růst, nebo přestavba, anebo ulehčit potřebným. Kde, jasně, my jim dáme vlastně suroviny, které by ho odvedly na daních, tak oni si můžou nechat a za to opravit. Což je pěkný, ale já bych neměl žádný příjem z toho, což se mi úplně nelíbí, takže prostě tady trošku zaplatím, ono to není moc. A dáme tu přestavbu. Nemáme z toho žádné negativní vlivy, takže to je asi nejjednodušší přestavba a tohle si vrátím domů. Já si ho můžu nechat tady v tom a budu mít nějaký šance na získání speciálního rytířského úkolu, proč ne. Lukana asi taky pošlem někam jinam. Asi sem dolů, tady to zvyšuje expy, no, ale to taky není nic extra. Nebo ho můžeme poslat sem, kde nám to zvyšuje body rozvoje, což je docela pěkný. Jako otázka, no. Zajímavé, jak to vypadá, že hrdina u lučišníků, prostě lučišníci stříje a hrdina kouká, nebo asi jo. Jsem asi nikdy neměl. No, nebo spíš toho Lukana pošleme asi tím Alimérem, no. On tady sám stejně nic moc dělat nemůže. Pošleme ho tam asi až v létě, zatím ho necháme třeba tady. Je možný, že on na mě zautočí znovu a hned ho zabije, těžko říct. Teď už s tím asi víc neuděláme. Koukám, že jsme asi přibližně už na té hodince, takže já bych to tady nechal a odsud bych pokračoval až v příštím díle. Takže to tady ještě na konci jednou uložím. Moc vám děkuji opět za zhlédnutí této epizody. Budu moc rád, pokud příště dorazíte na další. Budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář, nebo popřípadě ten odběr. No a do příště. Ahoj, ahoj.